Nyní je vše v pořádku, časomíra se rozběhla. Já mám na časomíře totiž trošku ubráno na mikrofonu, protože jak tam vzadu skáčete po tom kameru, přiložím, tak ono nám to přijde na časomíru a pak to vždy není problém, že pane kapuže. No, to je přesně ono. Takže na požární u toho kategorie 1 se připravují ženy kamenice. Kamenice. Poslední úsek urobí vás závodní do cíle. Máme závodní